Jako malá jsem jezdívala s tatím vlastně a k tomu řízení jsem tak nějak přičuchla, bavilo mě, tak se ze mě stala řidička, šla jsem si za svým snem. Myslím si, že tahle práce určitě není špatná ani pro holky, pokud je ten člověk vyrovnaný, tak bych ji vřele doporučila. Společnost má mnoho benefitů, který nám dává. Především je plzeňská karta, která si myslím, že je pro nás jakoby nejvýhodnější, protože je možnost i pro rodinu příslušníky. Práce je to někdy zábavná. Přednedávnem se mi stala taková situace, kdy mi cestující dal osobní návrh a chtěl mě líbat. Baví mě to tu a zatímco ostatní se vezou, já to řídím.